Vážená a milá paní Dášo, vážení Havlovi, vážený pane prezidente, vaše královské výsosti, vaše eminence, otče arcibiskupe, vaše excelence, všichni, kteří sem přišli rozloučit se s Václavem Havlem. Pomeňte, když teď nebudu mluvit o činech a zásluhách Václava Havla, to činili v posledních dnech, počínajíc s prezidentem republiky, povolanější než jsem já. Přesto bych ale chtěl zde připomenout jeho nesčetné přátelé. Tento prastarý chrám je plný tisíce lidí, přesto mi tu mnozí chybí. Nejen ti, kteří již předešli Václava Havla, nejvíc také ti, o kterých žádný protokol neví. Ti občané, kteří ho podpořili, jak v dobách minulého režimu, tak ti, kteří ho podpořili v jeho snažení v následných letech svobody. Studenti, kteří byli páteří občanského fóra, sloužili bez přes noc, aniž by očekávali dík, vrátili se ke svému studiu. Občané v Brně, Plzni, Ostravě či Českých Budějovicích, kteří mu důvěřovali a vybudovali demokracii v naší zemi. Chybí mi také, neboť on byl náš československý prezident, přátelé z Košic, Bratislavy, Dunajské Středy, Žiliny, ti, kteří k němu se hlásili v době, kdy byl pomlouván, kdy nebyl prezidentem, ale byl nadále mužem, kdy nás aspoň přiměl o našich slabostech a o neřádu v naší zemi přemýšlet. Za ta slova a písma, jimiž nás od času donutil k přemýšlení, děkujeme. Dnes snad už pozdě, ale přece. Ti, kteří pracovali pro Václava Havla, ho mezi sebou nazývali náčelníkem. A bylo to samozřejmě, že takto o něm též mluví například rokeři v Trutnově. Náčelníkem byl z podstaty a nepotřeboval na to být prezidentem či vykonávat nějakou jinou funkci. Stačilo, aby byl přítomen. Václav Havel je nyní na pravdě boží. Co tento výraz znamená? Ve staré češtině pod výrazem pravda se nechápala jenom výpověď o skutečné stavu věci, když pravda byla spravedlnost a právo s velkým P. V tomto smyslu také bylo husitské heslo pravda boží vítězí. Václav Havel ovšem věděl, že slovo pravda má i značně zúžený smysl. Věděl také, že když chápáme pravdu sebestředně, pouze jako svou pravdu, tak je to příčina sváru a nesnášenlivosti. Proto jeho heslo bylo pravda a láska. Neboť pouze láska nás přiměje naslouchat pravdě toho druhého, pravdě jiných. To je ta láska, která nás též vede k pokoře, čím Václav Havel přečil nás všechny. To je hluboký smysl hesla pravda a láska, kterým se lidé mnohdy vysmívali a velmi mu vyčítali. Přesto je to podstata lidského boje. Všichni víme, že tento boj bude trvat po celou existenci lidstva. My víme, že ten boj o lásku a pravdu nesmíme nikdy vzdát. Já vím, že my, kteří jsme měli tu čest a radost s Václavem Havlem spolupracovat, na Hradě či jinde, a všichni ti přátelé, kteří dneska nemají možnost zde být, neustanou v tomto boji. Pane prezidente Havle, za pravdu a lásku a jejich vítězství bude nadále bojovat. Neustaneme. Můžete se na nás spolehnout. Děkuji.